Dneska tady máme video o Karlovi, nový brawler, který ho nedávno přidali do hry. Poslední dvě videa mají, jak tak koukám, 35 tisíc a 60 tisíc views, což kde se to vzalo, sakra. A vrátil jsem se teďka z ležáku. Poslední asi tři videa, které jste viděli, byly přetočený, což znamená, že teďka sedím za kamerou po delší době. A taky jsem přestavoval pokoj. A když se podíváte tady za mě, tak nesedím tam, kde jsem sedával. I když to vlastně vypadá skoro stejně. Prostě je tady spousta nových věcí. Můžete sledovat můj Instagram, protože tam se o těchhle z těch věcech zmiňuju trošku víc. Pokud nemáš, můžeš si samozřejmě koupit můj skvělý merch. Ještě se prodávají trička, ty mám tamhle přehozený. Trika jsou taky naprosto skvělý a pokud by si nějaký chtěl, tak nezapomeň zavítat do popisku nebo nahoru na kartu, odkazy jsou všude kolem tebe a je velice jednoduchý na ně kliknout. V minulém videu jsem říkal, že jsem v předminulém videu říkal, ať dají nějaký 2000 lajků, což v tom předminulém videu dali 3000 lajků a já jsem v minulém videu řekl, ať dají 3000 lajků a vy jste dali 6500 lajků. Možná to bylo trošku confusing, tahle ta část, ale věřte mi, že to zase tak složitý není. Tohle video není opening, takže tohle video nebude zas tak mega úspěšný jako to video, o kterém teďka mluvím. Ale pokud bychom dali 4000 lajků, tak bude to fakt mega blázni, protože tohle jsou prostě čísla, o kterých se mi poslední rok jenom snilo. Nebudu dál zdržovat, jdeme se podívat na Karla, našeho nového brawlera. Karl je super rare brawler. Jsem měl normálně chuť říct, kolik elíku stojí. Ne, nic takového. Já už mám momentálně upgrade na 500, protože byl v shopu mezi super oferkou, kde byla možnost. Jo, teď asi hrozně brečíte, že. Ale okay, ty si nám slíbil, že ho otevřeš v openingu. Ne, lidi, já jsem měl opening, jo. Bylo tam 100 čestek a nepadla mi ani jedna karta, takže já už tyhle ty openingy nevěřím ani trošku. Ale mám ho. S tím, že hned vedle byla možnost, mám pocit, koupit nějakých 180 powerpointů, takže to jsem koupil a přeřadil jsem to Karlovi, abych mohl rovnou upgradenout, což znamená, že jsem Karla dostal na level nebo na power 5. S tím, že můj Karl má teďka, já bych hrozně rád říkal Karel, Karl je... Můj Karl má 5280 životů, jeho etek se bere 768 životů, s tím, že když se ta věc, kterou on hází, vrátí zpátky, tak vrátí, ne, tak ubere dalších 768 životů a jeho super abilitka ubírá 480 jedním otočením. To všechno si vysvětlíme, pokud mě nechápete, je to jedině dobře, protože v dnešním videu si perfektně předvedem, jak Karl funguje. Já fakt nevím. Lidi, zahlasujte mi, jo? Mám mu říkat Karl, nebo mám říkat Karel? Co je jako posluchatelnější? Co je lepší? Co se líp poslouchá? Zahlasujte mi, prosím. Děkuju. Na Karla jsou tři skiny, hrozně rád bych nějaký měl, protože to, co má, to se tak momentálně vypadá, to je úplně příšerný, jo? Třeba tam přidají něco úplně mega hustýho, ale zatím tam jsou jenom otazníky, možná je zatím nemají ještě vytvořený, a nebo s nima čekají a do hry je přidají ještě někdy později. Schválně, je tady Ičko, přečteme si, co o Karlovi píšou. Karl hází se svým krumpáčem jako s bumerangem, jeho super abilitka je taková, že jeho vozítko se roztočí a... smete všechny okolo, kteří mu přijdou do cesty. Což znamená, že k tomu nemám moc co říct a prostě si to budeme ukázat. Ale v shopu mi svítí vykřičník. Co máme v shopu? Výborně, v dnešním videu bude i opening. Tak si tady otevřeme free box, ze kterého padl 25x kolt. To je docela slušný. Jo, vlevo dole, zase OK. Zaslechl jsem, že se Petráček chystá udělat opening z 1000 boxů. Obávám se, že už teďka to můžu vzdát, protože 1000 boxů já v životě nenašetřím a asi ani šetřit nechci. Ale chci překonat svůj předchozí rekord a to bylo 110 malých boxů, tak kdybych jich dal 150 nebo třeba i 200, tak by to bylo fakt super. A za těch pár dní, co jsem hrál, jsem jich nazbíral 45. Myslím, že obrovská část těchhle těch Brawl boxů je z Robo Rumble, kde vlastně můžete vložit až 20 tokenů a pak je vlastně sbírání těch čestek hrozně jednoduchý. Tokeny už jsem vyplácal, už nemám z čeho sbírat, teďka už budu muset zase šetřit poctivě a bude to hrozně náročné a jestli dám zase tu stovku, tak budu jako fakt rád, jo. Uvidíme, jak daleko to dotáhne Petráček, já doufám, že to vzdá co nejdřív. Nevím, kolik jich má teďka. A máme tady můj oblíbený Siege, kam ale nepůjdeme zkusit Karla, protože Karl se mi zdá docela i v pohodě v showdownu. A showdown je podle mě takový nejoblíbenější mod, co jsem tak vypátral a co si tak myslím. Takže ho zkusíme do showdownu, uvidíme, jak se tam bude vyvíjet, pokud to nepůjde, tak utečeme jinam. Ty ses, co? Kámo, před chvílí měl 30%, proč je vybitej? Proč se vždycky na ty data přepínám, až když je pozdě, až když to všechno začne? Dobrý, doufám, že mě to už, že mě tam nikdo nestihl bácnout přes hlavu. Jo, ahoj Franku, nastar, taky tě rád vidím. Tak jo, rychle od něj uteču, dokud to jenom půjde. Tohle je Karlovo etek. Jak jsem již četl, je to krumpáč, který se točí jako bumerang, což znamená, že se k němu i vrátí.
s tím, že vrací se k němu v moment, kdy do něčeho narazí nebo kdy dosáhne maximální délky. Ukážeme si to tady takhle, zahodí, dostane se to do maximální délky, což mimochodem range Karla je naprosto brutálně veliký. A jak jste mohli vidět, tak se mi to hned vrátilo do ruky. Ale když půjdeme blíž ke stěně, tak můžete vidět, že se mi to vrací úplně okamžitě, což je skvělý trik, skvělá vychytávka, když chcete sbírat čestky. Máme tady Dynamika, který mě hitnul teďka a snaží se mě zabít a docela mu to jde, takže jdu někam úplně dopryč momentálně. Tenhle showdown, já ani nevím, proč se mi to seká. Mám tě zapojit do navíčky, kámo, nebo je ti špatně? Proč nefunguješ? Mohlo by se to trošku rozjet, protože momentálně je to zase nehratelný. Někoho jsem tam hitnul a už po mně dešeli, to je peckovní. Hele, ještě Dynamike, no tak ještě někdo by mohl přijít, já už jsem stejně docela mrtvej. Ta Shelly tam furt čeká? Ne, výborně. Bylo docela slyšné gangbang tohle. A jo, já mám s Karlem už rank 10 a nahrál jsem s ním 146 pohárků, protože je to naprosto skvělý brawler a mimo video se mi úplně perfektně dařilo. To už je nějaký Oggyho zákon. Vyloženě Oggyho zákon, nechám si to patentovat, zapneš video a všechno se ti dosere. Jo, je super, že můžu hitovat dvě čestky najednou, ale taky to můžu udělat tak, že se stoupnu takhle. A jak můžete vidět, tak se to vrací úplně hrozně rychle potom. S tím, že občas tady jsou i mapy v Brawl Stars, který mají třeba u čestek hned kaktus, což znamená, že já jsem schopný tu čestku dostat za vteřinu dvě dolů. Což ale není momentálně případ týhle z té mapy, tady musím chvilku počkat, než se mi to odrazí, ale pořád to funguje skvěle. Tady máme Shelly, která je docela low. Nehitnu jí, jde po mně Jessie, která mě hitla všema třema jetekama, který vypustila, perfektní. Teď se mi to hezky vrátilo zpátky a docela rychle. Jessie jsem zabil, pomohl jsem minimálně jí zabít. A teď mě zabila Pam. Děkuju Pam. OK, tohle to bude ten speciální showdown, ve kterém se healuje, což jsem třeba nevěděl. Ale už máme dvě power cube v sobě, jdem si sebrat další dvě. Jo, někdy to může být trošku zdlouhavý s ním, ale věřte mi, je fakt super. Pam, ahoj Pam, ne, já už se s tebou nechci bavit, hele, už se s tebou fakt nechci bavit, běž. Nemám tě rád, víš o tom, že tě fakt nemám rád, nesnáším tě. Hezky, teď jsem trefil Nitu, možná jsem ji trefil dvakrát, jelikož se mi ten bumerang vrátil potom, nečeká tam někde. Ne, on utíká, a ještě se hýluje pecka, takže asi jako nic. Ale Karl jde docela rychle na tom vozítku, to se musí nechat. Já vám chci hrozně moc ukázat Karlovo super abilitku, ale fakt úplně brutálně moc, konečně mám načtenou. A jo, já vám ji ukážu právě teďka. On se začne točit, což znamená, že je rychlejší než většina brawlerů. A potom se hrozně rád nechá zabít někým dalším, kdo vůbec nemá dělat co v mém boji. Ahoj Franku, jdeš si sebrat tu čestku a půjdeš mě rovnou ještě zabít, bylo by to naprosto perfektní. On ty čestky ničí nějak moc rychle, jestli super, že já hituju tři čestky na nás, ale Franka už mám v patách, takže... A já ho budu hitovat i s těma čestkama, já to udělám takhle. Neutíkáš, že ne Franku? Ne, prosím, Franku, smiluj se. Au. Uspořádáme sbírku na tablet o gemu, nebo na telefon, nebo na čem vyhrajete Brawl Stars, schválně napište mi. Zahlasujte mi, na čem vyhrajete Brawl Stars, to mě dost zajímalo. A na čem se vám hraje nejlíp, na čem jste ho zkusili hrát. Nějaký bitky. Budeme hrát na třetího? Nebudeme. Dedel má 7, nebudeme hrát na třetího. Ne. Odrazíme od stěnu a ti se bereme co nejrychlejc a ne, běž do hajzlu. Ne, vůbec si mě nevšímej, prosím. Tohle je šikana. Nevážně, tohle ani není o tom, že bych hrál špatně, to je prostě... Kde je chyba? Máme tady Colta. Colta, ještě bychom mohl sebrat tu čestku. A máme tady rovnou healováníčko, takže pohodička. Seberem si druhou power cube. Ztratíme se Coltovi z dohledu. Přiblíží se? Ne, nepřiblíží. S tím, že jsem vypátral jednu strašně hustou věc, ale fakt jako brutálně. Vy když hodíte Karlovo krumpáč a on se mu pak vrací, tak vy když se nakloníte, tak on pak prochází přes zdi. Ten bumerang, to vracející se, pak skutečně prochází přes zdi. A nevím, jestli to úplně dokonale hituje, to ještě nemám odzkoušený, ale když vlastně někdo čeká za rohem, tak vy můžete udělat takhle. A ono se vám to perfektně vrátí, ještě to chytne toho lumpa, který se schovává za rohem. A něco zkusíme, jo. Uděláme takhle. No, trefil bych ho, no. Jsme tu poslední tři brawleři, ale já mám jenom dva power cube, takže já vlastně vůbec nemám šanci, jo. I když Crow má hodně málo HP, takže
kdybych se k němu dostal, ne, blízko ne, Crow je na blízko nejsilnější, kdybych se k němu nějak dostal, tak by to mohlo být dost v pohodě. A nebo je nechám vyfajtit se, to ještě nevím. Se super abilitkou bych Crowa mohl zabít. Teď mě tagnul, takže jsem pod poisonem. A jo, nechám ty dva, ať se vyfajtěj a je mi to jedno. Ne, on mě zase tagnul, takže mi teďka bude užírat jet, ach jo. Každopádně, na blízko jsem tady nejsilnější já a zóna se uzavírá, což znamená, já počkám, až bude možnost zaútočit na blízko a pak to tady roztočím a bude to úplně k ničemu, protože mám málo power cubu. To byla skvělá hra. Když jsem hrál za kameru, já jsem tolikrát vyhrál, ale fakt jakože tolikrát, že úplně jsem si říkal, tyjo, to bude konečně video, kterým se předvedu a všem dokážu, že umím hrát a světe, div se. Ne, mě se to povede, já to fakt zvládnu. Já si jdu hezky sbírat power cube, Leona necháme Leonem, přece jenom je docela, je to docela silný brawler. Barley, ahoj. Barley, ty nejseš úplně silný brawler, víš o tom, ale oni ti teďka buffli, co? Tak machruješ, ty vole. Běž do háje, jen se tam per s Leonem, jo, já se tady vyhýluju v klidu, vy se tam nahánějte, hrajte si spolu na babu, je mi to jedno. Krásně se tam nahitujte a já vás pak dostanu oba dva. Tak podívej se, vlezeš mi tam? Ne? Tak promiň, že jsem to zkusil. Já mám fakt strašně pocit, že Barley ho teďka hrozně buffli, on je hrozně silný poslední dobou. Toto běhají dva, ne, to byl furt ten jeden, že jo. Ale no tak, já se k tobě nemůžu ani přiblížit teďka. Ale tohle se ti nepovedlo, to musíš uznat, a tohle to už vůbec ne. Kecám, jsi nejlepší. Já jsem si prostě řekl, že s ním ten win dám. A dám, jo, já prostě, ne, tak asi ne teď, asi ne dneska, třeba zítra. Já si ten win dám klidně zítra, nechte mě bejt, prosím. Primo, běž do háje, rychle si seberu tuhle tu čestku, šup. Rychle si seberu druhou čestku. Tak třeba zítra, kašlu na to, nechám jí taky primovi, všechno mi tam sežralo, užij si to. Vůbec nemohu chuť s tebou fajtit. Je tam, že jo? Zkusíme něco, jo? Haha, tak tohle se povedlo. Já fakt můžu hitnout takhle. Už zalez, tak jo. Jo, teď na kraji budeš čekat. Ty jsi teda hrdina. Další primo, ne, stačí jeden. Fakt mě stačil jeden. Já se k němu nemůžu ani přiblížit, prostě já bych ho nezabil ani superabilitkou. Tak je necháme se prát. Ne, jestli se proti mě stýmujou tyhle dva primové, tak já tady vůbec nemusím být dneska, jo? Ne, já se s tou nechci prát, Majku. Tak ta Neta dostane teďka slušně na zadek. Já chci tu Netu zabít, prosím, Majku, budem kámoši, zabijem Netu. Showdown. Ne, prosím. Primo, prosím. Ne, druhý místo, já to dám na to první místo, prostě. Já to s tím Karlem dneska dotáhnu daleko, vám říkám. A máme hit? Kam zdrháš? Nito, halo, Nito, v pohodě? Nito se urazila. Ale já můžu hitovat i čestku i Nitu, že jo, takže mě to vlastně vůbec nevadí. Tak to je docela unfair, no. Já si myslím, že Nita to vzdá. Každopádně, čestku máme, jdu si pro druhou. Nevím, kde je ta Nita, ale myslím si, že když budu mít dva power cuby a ona ani jeden, tak s tím, že já mám teda ještě ultinu, tak si myslím, že nemá šanci. Frank, ahoj Franku, nechci se s tebou kamarádit. Doufám, že to nějak neurazí. Tyjo, ale ty jsi hezky dostal, co, frér? Jako se super abilitkou mě zabiješ, to o tom žádná, to se hádat nebudeme. Nějaký velký fighty, jajajajajajaj. Ne, fajn, jdu pryč, já jsem si jenom dělal srandu, já tam nechci být. Tak ten Frank je docela luxusně schovaný. Ještě, že o něm nevíme. Pak si jako asi uvědomil, že není úplně krytej, no. Ale Daryl má super, takže tam nechci být vůbec. Já nemám super načtenou ani z malého procenta, ale můžu udělat takhle. Já mám skvělý range, jo, jak už jsem zmiňoval. Nevyšla ti ultina, ježiš, to mě mrzí. On už je showdown, pecka. Já jsem si tady prostě jezdil tím autíčkem a vlastně jsem vůbec neřešil, že je nějaký showdown. To bylo jasný, to jsem se vůbec nemusel snažit, pohoda. Já tady budu sedět klidně hodinu, ale já to první místo prostě dám. Já to prostě dám. Chceš být kámoš? Tak jo, jak se steamujem? Jsem zvědavý, jestli to dodrží. Jestli ne, tak ho zabiju. Tak mám kámoše, no, tak třeba to dáme do toho dva a pak ho zabiju. Ne, jo, prostě netrefím, dobře. Tak si aspoň budu brát ty česky, které tady vynechají, pánové. Hej, ale tebe chci zabít, jako chci tvoje power cube, kámo. Můj kámoš. Hehe. Mám ho zabít? Já ho zabiju.
Jako tady steamovat se stejně nemá, kámo, sorry. Udělal jsi velikou chybu, že jsi mi věřil. Velikou chybu. Oh. Prosím, můžu si to vzít? To byl můj kámoš. Prosím, to jsou ostatky mýho kámoše, já to fakt si... Nebudeš si healovat. Oh. Tak ten dostal... Nic jsem neřekl. Aha, Karlík, nazdár. Obávám se, že mám silnějšího Káju. Ale teďka si sebral power creep, tak machruješ, co? Tak to je docela v háji, no. To je docela jako slušně v háji, tyve. Kájo, nech mě! Kájo... Zabij se. A dole máme Káju. Sebral jsem to dřív než ty, kámo. Já jsem tě netrefil. Co? Uf. On čeká, ten Mortis. No, tak si ho sežer tam. Poparte se tam, pánové, poparte se tam. Smůla, kámo. Ne, prosím, hej. Jsi úplně hloupej, ty chceš chcípnout, že jo? Konečně se něco děje. Dámy a pánové, teď to cítím. To už mám teďka 2 kily. Ještě si tady vezmu čestku. Nech mě. Nech mě. Primo. Nech mě. Cítím to v kostech. Leon 9. Ne, já jsem nic neřekl, já to vlastně vůbec necítím. Nechci tě. Leone, běž do hajzlu, jo? Ne, showdown, prosím. Ne, prosím, ne. Já tě zabiju takhle, uvědomuješ si to, kamoško? Ne, sorry, nesem kecel, mě se to seká. A jo, haha, mám tě. Druhý power cube, ne, Daryl. Já k němu nechci blízko, já nemůžu fightit s Darylem na blízko, i když mám super. Ojojojojojoj, tady bylo ještě tegnutíčko. Já si to vezmu, děkuji za spolupráci, Crowe. Ty šmejde. Proč stojíš? Hej, jsi v pohodě? Já si to vezmu, jo? ten Primo o mě ví. Nevím, jdu pryč. Já tě zabiju, jestli se k tobě přiblížím. Ne, tebe nezabiju. Od tebe jdu pryč. Pryč. Okej, možná ještě přežiju. 355 HP, pojď. V klidu se vyhýluji, úplně pohodička. Oba mě hledaj. Ne, já jsem vlastně ukradnej. Oni se... Netýmujou se, že ne. Ne, vy šmejdi, to jste... Naivko. Teaming v téhle hře nefunguje. Aha, Primo má abilitku, takže se na mě může kdykoliv skočit. Pecka. Já vás nechám se poprat a až budete mít málo HP, tak vám to... Jo, já bych řekl, že to je fér. Totálním podvodem, ale jo. S Kádem jsem vyhrál. Což znamená, že jsem si splnil svůj slib do dnešního videa. A já jsem spokojený. Doufám, že se vám tohle z toho dnešní mega dlouhý video líbilo. Pokud to tak, určitě nezapomeňte podpořit lajkem, protože pokud jsme pod tohle z toho video nasázeli alespoň 4000 lajků, tak by to bylo úplně super. Doufám, že se vám líbilo. Doufám, že chcete víc videí, pokud jo, samozřejmě nezapomeňte... Ty vole, strašně milo. Pokud chcete více videí z Brawl Stars, nezapomeňte mi to napsat dolů do komentáře. Já bych vám chtěl ještě jednou poděkovat, že jste se koukali. A pokud mě chcete podpořit, nezapomeňte dát like, odběr, nebo si můžete zakoupit můj merch. A já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.